Výměna probíhá podle plánu zatím. Jsou tam vidět tady ty okna. Slavný. Nejsou. No. A myslím, že to se bude stejně k hovnu. Nevím, no. To už uvidíme. Šlehnu to tam, uvidíme. No. Dípnem tam klapky. Tak. No, tam je nějaká niť, nebo co? Musím udělat ještě. Tak, hotovo teda. Už mě chybí jenom filtr. Byl jsem to projet. Jede to dobře, jakože no. Možná o něco líp bych řekl, než s tím starým. No. A tady to chce rozhodně filtr teda. To je na hovno. Padá bordel. No. Takže. Jako spokojenost, no.